Co děje? Ty ho zase seklo. Dobrý, tak čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 10. dílu naší Let's Build série a v tomto díle budeme dělat následující činnosti a ty nám tady vypoví Zekir. No, budeme dorábat druhé poschodě a asi tuto střechu. Jo, zkusíme to nějak udělat, uvidíme, jak nám to půjde. Čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 14. dubna a teď je za 10 minut 5. Když ta Granny musel být minulé tak přesnej, tak já to budu říkat přesně za 10 minut 5, dobře. Já mám za 9. Tak jo. Co já si beru helmu? Díky, jdeme si helmu, budeme stavět. Já se teď zkusím nějak pohladit, že říkám nějak 5 FPS, a to se mi úplně nelíbí. Já už mám. Když mám si snížit render distance, koukám, že to moc nepomůže. Co se zase děje? Aha. Aha, spojení ztraceno, co se děje? Nevím. Nejde server. No, vidím. Počkej. To ne, neřekni mě to. Už. Já už vidím, že... WTF? Ty jsi zase odpojil? Já se tam, dobré. Já vidím, že jsi připojil, teďka na konci dělatý tady otevřeno, vidím, že jsi připojil a o 2 vteřiny později, že Mega Zekir left the game, ale to se vidím, že jsi připojil. No, že už jsem tu. Jo, ale já vidím, že jsme oba dva na serveru, to se mi moc nelíbí. Já dobrý, já už jsem tu. Hej, víš, co je dobrý? No. Já mám helmu na hlavě a přitom jí mám ruce, měl jsem mít jenom jednu. No, bo keď jsi v kreativě, no tak ti ostane. Já jsem načkal šifta, mě zmizela. Přesal že mi z toho inventáře zmizela. To je jedno. Těžu šelmu, no můžeme jíst. Tak jo, koukám, že FPS se teďka nějak srovnali, už mám zase 30, takže uvidíme, jak to pojede. To je tak dneska mám dobrou náladu, tyjo. Ty jsi tady, co se stalo? No, do videa to je pověc. No tak. Tak prostě dneska odpoledne jsme od dvou, což byl i důvod, protože jsem tím předtím odpověděl na tom Skypeu. Tak jsme měli... jak to říct, testy na křovin, na udělání, aby jsme si mohli udělat papíry na křovinoře a motorovou pilu. Jsme dělali dneska na papíry, takže prostě nám bylo 50 otázek na pilu a 25 na křovinořez. Tak jsme se tam prostě sedli, profesor, který už tam teda neučí na lesárně, tak nám rozdal papíry, kde to bylo jakoby ty, tam máš ten arch s těmi ABC, to byly otázky. A on tam prostě pustil to na prezentaci a my jsme si říkali, tyjo, to musíme dát, jsme se všichni učili. A on prostě potom, když to spustil, jak první otázka. No, tak říkejte písmena, že jsme tam jenom říkali písmena hnedka přitom a jenom jsme to zaškrtávali. Takže to v podstatě bylo jenom jako kvíz, co víme. Že to, my jsme to do toho zaškrtávali, to v podstatě nebyl test, jo. Co si říkal, tyjo, že by takhle mohli probíhat všechny zkoušky. Zbroják, řidičák. A jste na to nejlepší? Jo, to, no. To je profesor, který má na škole pověst takoby, že ten ti byl schopný dát za jeden den praxi třeba i 7 pětek. Že se ti prostě v průběhu praxi ptá a vždycky to dělal. Víš, nevíš, 1-5. A byl ti schopný rozdat 7 pětek a je ti prostě udělá tady to. A tak, a teďka říkejte písmena. Všichni chytili samozřejmě hroznej výtleh, no. Tak, dobrý. No, taková bylo, no. Oni chovali po škole pověsti, že prostě, že to vždycky všichni udělali, tak jsme si říkali, to, jak je to možné, tohle 75 otázek, to mě říkají, že za 25 let to ještě nikdo u toho nepropadl. No, tak hnedka jsme zjistili proč. A nějak to mě trošku dostalo, že říkám docela dobrou náladu. Ty vole, taky testy má na toto, už jsem bral. To jo. Taky tě dostalo, co? No. Tak jo, ale už se teďka jdeme věnovat natáčení. Takový zpříjemnění tohohle dílu a teďka... Takže minule jsme tady dodělali tady toho první patro, tuším, že to máme kompletně on to ví, že jsme minule říkali, nebo co to ještě něco napadlo tě, co jsme tady mohli dodělat? Nein. Tak jo, a jdeme do druhého. Jsme tady vlastně dělali, už to moc nepamatuje, jsme se vytyčili ty místnosti. Co je tady? A jo, tady byl ten obraz, jasně. A pak já jsem se tady myslím věnoval tomu, že jsem tady udělal ještě tady tu místnost. Jo. Tu je čo zatím? Zatím nic. No potom tady jsem je balkon. Dal ještě
asi túto nejakú, tak tú krivú tiež, že to by bola kúpeľňa, lebo tu nemáme. Tak A jo. tu by sa, tu bude natáčať tie studio. To je dole, ne? To jsme, aha, vlastne, hej. To jsme stavili minulé dole, ty zekýr. Kurňa, na no informačku jsi nespomínal, že jsme začali natáčet s Grannym. Teď si zapomněl, že jsi sám stavil nějaký natáčecí studio, jo. Kurňa, flákáš to, flákáš to. Okay, a dobré, nebudem hovoriť nič. Budem co? Ticho. Co? Nič. Co jsi chtěl říct? Přiznej se, přiznej se. Nič, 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 nič. No někam tak napadlo, počkej, kde to je? Dobrý. Tady, jak máš ten kvart, co by tam místo toho nebylo lepší? Kurňa, otoč se. No? To se neotočí. No, otočíš, no. Te? To myslíš? Mě tady jenom tak napadlo, že místo boku, že bychom tam dali schody. Co si o tom myslíš? Může být. Počkej, si tu nahádžem nějaké, otestujeme. Nine. A jak nechal ty bílý, ať zachováme design, tak. Švajne kaput. Tak já tak, já to už tak jdu udělat do spodního patra. Ale tam jsou ty knížky. A jo, jsou knížky. A slaby. Kreket, ty schody by se hodily. To jo, hodilo by se to k tomu. Typu serante? Co? Nič, já na těba nehovorím. Co tam si děláš? To zase zkoušíš pod stolem. To co je minule. Takže já nevybavuju, jaký příležitosti jsem to tam říkal, musel jsem se mrknout na video a to je... No, tady když jsem odešel. To jsem začal řešil. Já to byl. To je divino. Co? To co to zase, nebudem, nebudem hovorit o to. Co to už byli v toho, co to je. Okay. Budem ticho. Radši. Radši. Spadá nám sluníčko, já už zkusím udělat nějaký posezení na balkon. To vypadá pěkně, to vypadá pěkně. Z čeho bychom to mohli udělat? Z čeho je vlastně tady to, je ten Dark Oak? A, taky nám dal den. Ne, to ne já, to je ten jednorukej. No. Zase čeština. Moja slabá stránka. Radšej nemůžem nič hovoriť, lebo to nie je to taký dobrý. Tady to očivo jedno skrátime. Jo. Daj mi toto. Skáže, tady nejsou už ty barevné poty. Jo. Keď to bude kúpeľňa, by tam nemuselo byť teoreticky tie skla. Čo? Nemuseli, nebo... No třeba jenom takový malinký, třeba jenom jeden blok skla. Tak až ne. Počkať. To by se to pěkně hodilo, to za tu, ale... Hm, tam bude takto začal robit, no to se hodí dobré. Dark Oak slab je půjčné, kdyby prosil dřevo, tady není. To je jedno. Tak. Dva. Říkám dva, ne tři. Dva, ne, tři, pane bože, nebo, jo, bylo dobře. Troška vlastně my jsme tam dávali vždy tyto tu rohové, tak to. Ty kvarci. Tak počkej, to tak to urobím. Toto to už takto je, toto to pojde. Zkouším sluneční teďka tady na balkóně udělat. Radši to nechcem vidět. Proč? Já myslím, že náhodou mě to i hezky vyšlo, že to je pěkný do špičky. Kurňa fixen je pěkný. A akorát je to přesně pěkně všechny schody. A to tu máš nesymetrické. A to co zase kde? Přesně. Oba to tu keď se dá takto. Dobra, nič, nič, já jsem ticho. Tak. A pěkný výhled na Zakirovu skalku. Ale jo? Jestli tady takhle sednu je vidět? On je tu trošku vidět. Je trošku. A od té druhé poschodí, takže to asi takto nebude vidět. Jedině kdyby tu přišel Superman. No ten tu doufám nebude. Po to je po potom blbé. Tak jo.
Já si myslím, že tady už bych jsem... Tady bych se možná ještě udělal takové stolky, počkej. Co si co bych už nebudu? Já si počím potky. Aha, to se nespojí. To je vyvodobý, kdyby se spojil. Takový stolky. Já mám zkusme to dřevěný, přece máme tady většinu dřevěnou, tak... No. Blbě. Já to urobím za chvíli. Ty jo, wow. Teraz nevím, jak ji urobím. Počkejte, to jsem nechtěl. Takhle, ne, to ne, děláme to jenom jednoduchý. Je to to? Ty, já si myslím, že dobrý, já si myslím, že dobrý. Takový občerstvení, jo? Já si myslím, že takhle dobrý. Známe, jo, to je ta Sekirova laguna. Co? Ve videu jsem to pojmenoval jako rybářská laguna, teď jsem to pojmenoval Sekirova laguna. Ty laguna, pojď sem. Co, tak jak bys to nazval ty? Může být záchod? Dobrý je. Počkej, tam nejsem a vidím tě tady za oknem. Jo, dobrý. Počkej, proč to ničíš? Kde jsi? Za oknem, vidíte, říkám. Aha. Jo, dobrý. Být jo. Albo skoro tam dám toto s vodou. To je to, bych spíš udělal třeba jako umyvadlo. Záchod bych nechal takhle, a tam to bych... dal jako třeba umyvadlo někde. Dobre. A co to za vyzerá, Bobo? Ne. Ty jsi zase... No to je taková díra, abych já ji zakopu. Nebo nejde tady mu nechat, ne, já to zakopu. Děláme takový skulpturnění tady ty naší krajiny, zakopu tady díru. Dobře. To je hodně odpovědná práce. Dobře. Možná tomu nevěříš, ale... Dobře. Kde jsi? Aha, tam jsi. Venku. Tady já vidím. Boom headshot. Chtěl boom headshot. Co tam se dělá s tím lukem? Já po těbe nestřelám. Tak to říkáš boom headshot. No, bo zapty fajn, na těbe měrím. Kde jsi? Je tam si? Jak tam stojí za tím lukem? Vypadá dobře. Kuk. Jsi prosím tě jak nějaký špion. No. Tady to malinko ještě snížíme, ten přechod není úplně tak drastický. No. Já jsem šmíra. To taky. No. Počkej, toto? Pojď na fikr, a pak ať mě někdo říká, že neumím dělat kopce. No. Ty jo. Wow, pěkný. Kde byla ještě ta druhá díra? Tady. To taky nějak zkusíme zahrabat. Je to osvícený a co nám tady nic nespawnuje? Je to osvícený. Oh yeah. Tak a teraz tu, ne, já jsem si zmazal, jako tady jednu. To mě asi najdeš zpátky. Co mi nechce. To je ale potom tvůj problém. No, kurňa, není podstatě tady nějaká díra byla, až to zaroste. To mě vzali popa. A to jedno. Ty máme fakt pěknou lokalitu. Protože jsme to tenkrát našli úplně náhodou, když si to vemeš. Tak, mám vaňu. Ještě umývá vodu. Tak asi bys mi to tady máme pěkný. Mně přijde, že co let byl, to máme v podstatě lepší a promakanější stavbu, jestli to vemeš. Na začátku to dřevěný, to jsme si tam tak oťukávali co a jak. Pod zemí, tam už jsme si trošku mákli a teďka tady to, tak to si myslím, že to je vrchol. To si hovorí, jo, nuda. On zlok. Já však kdyby to nebyla pravda. Jsem zvědavý, co myslíme příště za ten hrad. Máme příště stavě hrad, ne? Já my jsme hovorili už něco jiné. Že ten, no, nebudu jmenovat. Počkej, je tam jako první je hrad, no to tam je jako první v tom seznamu. Ty jsi to potom prepisoval. No to nebudeme hovorit ještě. Počkej, já to schválně na ní mrknu. Já, počkej, tam je jako první hrad, ale... Buď to hrad, nebo to druhý. Už mě asi napadlo, co máš na mysli, ale... Já se pro jistotu mrknu. To, co já mám v mém světě. Teď nevím, co máš ve svém světě, ale to je jedno. No, to je jedno. To je, no, to
to ti potom, keď to poviem. O, počkaj, ti to napíšem. Tak musíš, tak ja už to hledám. A už som ve složce na server, tak... Ja som ti to napísal na Skype. No, píšim. Otevrí chat. Je tohle. No, vidíš, ja to sem úplne zapomínal. Sme se domluvovali. Já se scháním na ty složky. Tady, co dál? Tam si to potom přepisal, si mi to posílal. Jo. Vlastně, já si vzpomínám. Vidíš, a proto se to vyplácí mi. Ale já tady mám fakt jako pevně napsaný hrad. Tak vidíš. Dům na stromě je až jedna, dva, tři, čtyři. Až pátý. Jsi to nemusel hovorit? Co? Řekl jsem, že jako další bude hrát, proč by ne? Dobre. Jako, jestli to dneska fakt dostavíme, nebo v příštím díle, tak to tak jako to zase takový předbíhání. Tyhle, já nevím, co to, jak to mám robit, to prvé. A pak jsem tam ještě něco přidal, počkej. To tě zpošlu já. Ještě jsem tam... V sobotu? No to je jedno, prostě 11. jsem tam ještě něco připsal, počkej. To tě zase napíšu já. To pojď napiš mi. No to fajn. No napíš už, no žíš, no konečně. Tak, já už se věnovat tý střeše. Co? Chceš to přečet? No, tak už to tu je jaké. Co? Tak prostě něco, prostě. Já nikam nevím, co říct, že to všechno mám říct. Teď nevím, jak to prostě popsat. Jako, ale chápeš, co tím myslím, ne? No, veď jako hej, ale tak toto to je potom čoket, no. Takže teda nechápem, obo. Ale teďka to všechno v podstatě děláme podle představivosti, co nás napadne, ale já prostě myslím, fakt jako... No já nevím, tyjo, to teďka, prostě skutečný. Prostě že fakt si třeba, já nevím, třeba u vás ve vesnici, jestli tam máte nějaký pěkný barák, tak třeba ten. Aha, no tak to asi ne. Takže prostě takhle, ne? Ovo, já ti potom pojem. Nebo třeba tady naši Trutnovskou radnici, že by se asi ofotil, ty fotky se ti poslal, prostě, ale či bychom to prodiskutovali, zase tak těžký to není. Věř mi, zase taková honosná není, ale... A jak no, je to tam pěkná? No, také to je už staré několik rokov, tak se nedivím. No, tak my tu máme jeden 1863 to postavili. Tam je to počet. My tu máme jeden, možná také zvíme moje kostel. Čekaj, jak my to tady máme, jo? My to máme takhle. Možná, když máme vordy, teď by som robil také pěkné lampy z těch květinačů. Si to viděl, ne? Jo. Čekaj, no, nevím, jak se to robí. Tak to je dobrý, no. A ne, asi viem. Logické. To je dobré, potom vyzerá. No tak ja už mám môžeme asi kúpeľ. Improvizovať. Tak ja už asi kúpeľ nemám. Ja som môfas. Keď si tak nech sa môžeš i pomôcť so strechou. Ty už robíš strechu? Ty si jaký rýchly? Tak ako ten balkón som akurát udial schody ako posledzenie a slunečník. Vieš mi na tom moc zastolik nebylo, ale vymýšlení. No tak počkaj. A stolky som tam ešte pridial. Ty si rýchly, ja na také nesom, že... Dobre. Přemýšlím, že tady budou takovýhle sloupy. Se z toho bude ti můžeš ti brok, že? Co se sem víc hodí? Možná ta vlna. Hej, že to jde tam dať. To tam nejde dať. Ty čurak jeden. Chceš pomoc? To tam nejde. Ne. A už to mám, já mám kupelňu. He. A ten čurak tam nejde položit pod ten záchod. No to je jedno. Já nevím, budeme z té střechy dělat taky nějaký balkony, nebo střecha bude prostě jenom uzavřená. Já bych sám střechu nechal, tak to jako je. OK. Počkáč. No ty vole, co to tu nechám? Co tam máš? Obraz pěkný. Hej, ten to je pěkný. Můžeš se mrknout? No. Tak vidíš. Já sám, vole. Wow. Hej, to se zase úplně hodí do toho. Tu je záchod, tak to skrytý. A tady máš dokonce i vano, tyjo, to je přeci. A to je kaktus tady. Kvíteřka si se najdou. Uvidíš, se tady aj dá jíst. To je schodou urobené. A sem by som dal ještě něco tuto dozadu, že nevím co. Já ty to nechci moc šťourat, ale... Já nevím, musí jít to sklo za tou vanou, přece jenom je tam trošku useless. Tady. Tyjo, ty dva boky. Já se to spíš nevyplníme takhle moje čím. Ten to rovnou potom takto by som dal asi. Je tuto. Je to na tobě, nechám to. Je to tvůj projekt, ta koupelna, tak si to
tam nějak musím myslet. Já se potom pozriem, ako, ale v tomto křižbeku to asi nie je vidno. No, aha, tu to je dobré k tomu zachodu, aha, poď sa pozrieť. Počkej, hnedka jdu, jenom si tam ještě doplnit takhle dva bloky. Už jdu. Uvidím to přes bokno? Jo. Ja. Jo, fas, ach jo, už jdeme zase. Afganistan. Má stará hláška. Oh yeah. Pak co ještě bylo? Jo, už vím, ale to ti nebudu říkat, ani ty si vzpomeneš. Já vím. Nevíš? Dneska úplně první? Vím, hovorím. A to ty rozhodně nevím. Mám ještě něco. Počkej, nie je tu tma. To musí zjistit ty? Nie, ale pod tými kobercami jsou gostrané, ale tu je tma dost. Takže tam dám takto. Víte, co tu rozbíjáš? Já vyteču, sloupil na té střeše. Kde si? Aha. Na střeše. Aha, na střeše. Nie, já jsem zrušil ten obraz. Do prdele. Tak ten je docela častej, tady ten takto na chvilku snad najdeš. Obě. A tři. No, už ho mám. Tři. Skáj tam to nerozbil, bebe. Počkej, já to opravím na rychlosti, dobrý. Aha, toto je dobré. Divo, toto je dobré. To se musíš spíš pozrieť. Jasně, už jdu. Já tady ještě vytyčím poslední slov. Raz, dva, tři, už jdu. A protože jsem si nezabral něco to. Bo se opařil na tu znu. Tyjo. Dobře ty? A to to je. Jo, tyjo, to jsi dobře vymyslel, to fakt. Zlepšuješ se. A pojď teďka, tady ty sloupy z vlny. Jako máme celý obvod nebo z kvarce. Zkusil jsem to na zvlny, aby to trošku k tomu sedělo, co myslíš? Já myslím doma z něho takto. A proč to robíš vlastně z té sloupy? Jak k tomu se vytyčí a potom zase to sklo? Dobre. Počkej, ty si mi jenom hovoril, že se můžem pozrieť k tým diamantům, tak já se tam můžem pozrieť. No je, je. A to už nám je mrtě dlouho, tyjo, to je tam snad už 4-5 dílů. No, tady je Zekirovo a čo? Nic, já jsem nám říkal, jestli to někdy vůbec objevíš. Když za ně to neřek, tak to neobjevíš. No, věděl, já jsem to už minule viděl. No, je to, tak proč o ničem nemluvil? Já jsem to už minule našel. Teďka mu zase něco připisuje, už to slyším. Nie. Ja som tu iba premieňoval tie bloky. Bo to vyzeralo trošku lepšie. No my sme tenkrát říkali, že tým diamantom povede třeba nejaký sklep. Že on to potom vede na druhou stranu. To je dobrý, co? No tak. Jako akou zálohu to tam. My môžeme ísť, že vlastne na tých diamantech sme začali ten náš první díl tady odsaď. Když jsme stáli na těch diamantech, tak to vám můžeme nechat jako takový momentum. Co ty na to? A víš, co je hrozný? No. Že ten čas zase tak rychle letí, už zase máme 23 minut. Co? No. Jaký máme také děl? Já nevím, jo, že iba dokončíme asi tuto střechu hore. Jo. To dáme ještě tady do toho dílu, to samé jde. Potom natočíme ten konec už asi. Jo, pak to tady zase projdeme, ne? Jako v tom podzemním. A tentokrát to můžeme komentovat, nebo to bude bez komentáře, mám tam přidat nějakou hudbu, co myslíš? Vyber si, co je lepší. Ako chceš. Akože můžeme komentovat, aby jsme hovorili, že to jsme postavili jako prvé, alebo to... Jasně, tak, takový World Tour. Hm? Tak já udělám tady tu stream. Aha, hej, World Tour, no to mal Pedro. Jo. Nekopírujeme. Ale ne, vážně mě to vůbec nenapadlo, že to mal Pedro. Já to, mám pocit, že to má jako ten vánoční speciál. Ale on to i teraz někdy zrobil. Volný Jirka tady to dělal, že v jednom díle úplně se věnoval tomu procházení.
Tak ale to sa väčšinou robí. Prečo si zuzal tie dvere? Toto nemá byť. To dve, ale tu nebudú. To musí byť pekné, také, proste také pekné, takto. Takto by som to možno nechal. Je to moc široký. To vlastne, jak to je. Potom to byť takto, takto. Ta vlna má byť, tam je ta vlna dobře. Takto to nechaj si myslím. No. Alebo, niečo vyskúšam. Ok, nechám to na tobě. Mám tam nějaký návrh, do který to už tak předělá. Jako vždy. No, vždy ne. Tak většinou. To už sedí. To. A tak to? Já jsem chtěl spoustu věcí jinak, no a všechno je jinak. No, to je tak dobré. Neříkám, že je vždycky blbý, ale... A zrý. No, počkej, tady to dodělám. No, co se jim se? Ty jo. Může být. Můžeš jdeš. To prerobiť. Mně to nevadí. Mně taky ne. No to prerobí. Aspoň si potom, aspoň to nemůžeš stěžovat, že ti nedávám dostatek tvořivosti. Že ti nedávám prostor no, tak tvý kreativitě. No, no, to velmi by jsem to tak nehovoril, bo na to, že jsem to všetko postavil, no tak. No právě. Ale jo, tak, kdyby se našel nějaký jako ještě ural. Počkej, já bychom... Že, akože to sú dvere, tak to otvorím. Jasne, počkej. Pozor. No ja by to udial. Sklenené. Teraz sa trošku okopčím od Kralisa, ako to tam mal. A ty vříš, že sa mi tady v tom textu peku fakt líbí. Mhm, že takto sa tu uzavrie a toto je taký... Chce nejako, že sa mi líbí, že tady to sklení spojený, že to ako vypadá fakt ako... Spáry, že to sú. To možná vypadá i líp tady na tej podlaze, akoby. A je to, co podlaha vyzerá dobré. Jo, pěkný, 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 pěkný. I ty kobolstonové sloupky tady pod tím schodištěm jsou dobrý. No, ale na budoucí let's build bych asi viac premýšlel, že jsme si to dali viac času, lebo tuto tu máme postavené jako pěkně, že někdy musíme něco vymazat a tak, ty skla, alebo tak, že bych to potom nějak viac premýšlel. Jasně. Potom aj napríklad, že už mám niečo tam, tak jedna celá stena by išla, prečo by sa prerobila. By to vyzeralo dobre. Myslím, že sa ti chce dělat, ale ja bych to nechal tak. No tak na tom to už nie, tu budúcich. Že by sa to tak vyrobilo. Jasne. Tak tak, ja si myslím, že už sa môžeme pomaličku urhnúť na samotnú střechu. Tak ja by som... No vlastne, hej. No co ste ešte chtěl udělat? Nič, nič. Nebo tady chceš nějaký interiér vevnitř ještě na té střeše? No, tak je to nechám takto otvorené, protože aby se to hodilo nechat otvorené. Myslíš, tak jo. Tuto urobím bar, obrovský. O to co? Mám zkusit nějaký posazení tady udělat? Já tu urobím bar. No, jestli k tomu bude nějaký posazení. Tak můžeš. Okay. Jak to budeš mi velký, takhle to pojede jenom rovně? Ne, tu to zatočím, tak toto bude tuto končiť. Jo. Ok, tady je zase takový malý prostor v podstatě. No, nevím. Můžeš tady něco zkusit, myslím. No, já už vím, čo přesně. Ale, to jsem něco. Vydáš trapdory? Mhm. Počkej, já něco zkusím. Nepropadnu se tím. Ne. No, neskus to fakt. Počkej, nechci, že se tím propadneš. Ale sedu, jo? Po bloku? Ale když chodím, no tak nie. A když se tam zastavíš, no tak propadíš. Počkej, tento tu by som ještě otočil takto. Ne, ne takto. Tak jako by nebyl. Počkej, to musím dát tak, takto. A tento tu by som asi těž potom... Nech na, tu, na to, ne? Někdo tam takhle vždycky mývá u toho baru, že má takhle páčku. Pročka, hned. Je to... No je to takto. Dobro, může být. Okay. Tak já už zkusím nějaký to posazení. Já jich udělám něco jednoduchý, oči, to znamená, dej mi plotky. Dej mi prešuplejty. Kolik tady chceš mi tak zhruba stovku? Čo? Kolik tady chceš mi zhruba tak stovku? Nevím, kolik chceš.
Ty vím, jaká se tento bar podívala. 1, 2, 1, 2. Počkej, jaké tu máme. Ještě creeper ti tam chybí. Já vím. Počkat. Ako by som to urobil? Teraz neviem. Nechal to na tobě. Je to tvůj projekt? Oh, to keď sa mi vydarí nejako dobré, no tak... A to by to udělal. Čo všetko tu bude? Bude tu bar, to viem. Tak by bylo takový interaktivní, že? Třeba nějaký, nevím, diskotéku nebo něco takového. To bude taká tabula informačná. No, třeba. No, bude, já už to urobím. Já to tady rozfákám nějak prostě náhodně ty stolky, vidíte, to úplně jedno. Počkej, tady nebude stolek, tady budou potom jenom vyložený židla. Tady by mohl být stolek. Tady by mohl být stolek. Ne, tak. Třeba mohl být ještě jeden tady. Pojď se zatím na zopad, jak to vyzerá. Počkej, teďka tam jdu. Ne, tady dáme. Cvak, no. Come on, man. Informač třeba. Bar o hlavu posedění. Proto jsou ty hlavy. Jasně, vědeš. Ještě co tu dáme? Nějaké tancování? Nějakou to? Nějakou tuc-tuc? Tuc-tuc. Počkej, ne, co tu vlastně ještě dáme? Piano. Jsem viděl od Kerovi se, jako to stalo. A to si nepamětám, jako to stalo. Nevím, kdo by se tu ještě dalo dát. Jo, teď mám malinko lagy teda, popravdě, já bych se přiznal. Ale už se to srovnal. Tady tak to uděláš jednou prostě. What the fuck? No, díky. Bych absolutně vymezil kapacitu stolku. No, tak se dávat nebudu. Blbost. A jaký blbost takhle? Tak počkej, ale... Ne, ne, ty to tu už nebudem dávat. No, bude. To nespojí. Tu to budem dávat iba takto. Na tyto boky. Toto to nebudem dávat asi. Víš, jaká je moja odpověď. Tu kebyže se to ještě nedá dať to. Hej, proč se to vždy dá hore? Někdy, no. Ne, blbě, tak. Kurňa, tak. Tak. Já tu přidám easter egg. Co to zase bude? Nic. Najdi ho. Některé stovičky budu mať. Opěrátka, některé nie. A co nevadí. Vyzkoušej najít easter egg. To máme diváku. Kolikový překvápko. Dobre. Je tam napísané... ...niečo. Kom poviem takto. Tento ho nájde, čo? S tým. Tak... Lofos. Ďakujem, že si to ukázal. Je to tam... Si to objavil, si vyherca. Zlatého budišťáka. Dajme tomu. Ne, lízátka. Ať nekopírujeme. To říká každej to. Zlatýho budišťáka, jak budeme říkat lízátka. Shodem se na tom. Dobré. Tak jo, že... Má to tady naši originální hlášku, už asi číslo 50. Ze zádu. No, třeba. Pak Lofas, pak Afganistán. Myslíš, že jsem hovoril? Lofas, Afganistán, zezadu. Co ještě? Poňaček bylo to, že už to ani nevím.
Ne. Ty to tři. A potom, nevím. Low fuzzy best. Tak, já si myslím, že pěkně. Co si o to myslíš? Že tu jsem ještě nedal cedulky. A ti jsem ještě jeden stoleček přidělám, hop, hop, hop. Hej, Mare, už tu nepřidávaj. Jo, jeden. To si tam daj. Tady bylo takový prázdný místo. No, tak si tam přidej ty cedulky sám. Ok. Mně se to nechce, to všetí tam ty cedulky. Přece na některých tam nesu. Aby dostal nechvatení. Ok, káti tam sám ty cedulky. Vlastně Goro to měl vypočítat, aby to mohlo být všade, takže... Jak tam ho dal do stredku. No, všetci na ní budu pozerať. No, to je dobré. Tak, máme to. Jo, pas. Je to po Halloweenu. Před chvíľou to bolo Halloween. Takže tu budú všade tykvice na osvetlenie. Dobre? Jak myslíš? Random ich tu dám. To som zase dal. No hovorím, že tu budú tykvice. No tak... Co? Hej, osvetlenie. Co ešte pridal? Nic? Sakra, našel to. Sockar. Co? Tak je. Easter egg, ne? Vymyslel jsi to ty? Já jsem tu už dal easter egg někde. No, tak já to potom najdu. Tak ale ty to nemáš hledat. Tak já nemyslím natáčení, jsi za kamerou. Dobré. Oni je tak jo. Ty já si myslím, Víč. Že... Zludni se. Co? Já si myslím, že máme pomaličku toho, co ty na to? Hej, hej, ofas. No, kurňa, fixej to. Je nějaká dýňová party, ne? Možno. Nevyskočím tam. No, nevyskákat. Tak se rozkoč sám z té hlavy na tu hlavu. Čo? Tak se rozkoč sám tady z hlavy na vlnu. Jak to myslíš? Tady. Z hlavy. Stradil jsem? No? No to nejde. Neumí skákat. Ne. Aha, jsem to skočil. No jasně. Tak pohledíka na kameru. A jak lítá, jak lítá. Tohle se mi taky líbilo. Ještě než jsme začali natáčet spolu, tak jsem prostě natáčel parkour mapu. No jsem to, já nevím, tyjo, kolik mě to tenkrát trvalo, asi 10 nebo 15 minut. A pak je tam jeden kluk poslal video odpověď a prostě v kreativu a hej, Goro je lama, neumí skákat, v kreativu to proskákal za 2 minuty. A prostě kreativ, že jo, ne, a prostě byl v pravidlech. Nehraj na kreativ, čti všechny cedulky, tak já tam všechno prostě dělám a on, jo. A měl to prostě prolítnout tu mapu. A prej Goro je lama, neumí skákat. Já to mám za 2 minuty. Tak prostě jako... Kráče nebudeš hovorit. Co říkáš na to posuzení? Může být. A tu raz městním však. Ty jo, ty koustony, tam vypadají dobře v tom rohu. Man, how are you man? Motherfucker man. Tak. Ne, jo, to tě já. Tak aspoň tady. Ani hovno. Moje. Všetko moje, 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 Plzdě. Moje. Plzdě, už jsem ti jeden udělal. Na čo? Tu. Počkej. Tak si jedám. Na prvé. To tě nepovede. Sakra. Já vím, že se to... Tumá, ještě si sám zničil. Víš, jako to urobím? To se zvědavě, co s tím myslíš. Na to se schválně podíváme. Ježiši. No čo? Co jsi tam zase dal? Co to je? Koberec. Karpet. No to čo?
Jo, tak já si myslím, že máme pomaličku hotovo, co ty myslíš? Já myslím, počkej, se vypnu display. Já ten to si vyjel lepší. Pojď, mám, ne, mám natočeno 30 minut. No já si dobře. Myslím, že to máme, ne? Co myslíš? Tak takže je to tak... konec HBO série. To snad ne, pane bože. Je to, no, mě ta série mrtě lidí. Mě se ta série mrtě baví. Počkej, ale ještě jsme tu na té streche ještě kompaně využitého města. Já bych to už nechal takto divat, si to robí a co chcou. Jo, přesně. Tak kde to... To ten easter egg jindě. Nenatačaj ma. Choď preč. Preč choď. A jo, stačí? No, musíš jít aspoň. Choď k tomu mojmu tomu. K čemu? Majáku? Ne. A k čemu? Ty mojej stěně. A jo, tady. Co tam napíšem? Poraď, co tam mám napísať. Já nevím, jaký chceš téma. Něco pro fanoušky? No, možno bychom to se najde jako prvý a ti napíše, no tak bychom mohli nějakou cenu mu dať. Na cenu, jako... Jestli s náma budeme zahrát. Mhm. A co, jak měl bych tam napsat něco v tomhle tom smyslu? Takže je to napíšem nějaké ty čísla. Random. No nějak to schovej, ty aspoň trošku. No veď a já to robím. Tady máš díl, tak já ti zatím opravím v tom kanále. Co? Tady jak máš tu vodu, tak tady máš díl, tak já ti to spravím. Počkej, to ne? A bude tam číslo a to jim budem hovořit. Nějaký random. Tak mě třeba řekni, co to je, třeba jestli to je trochu narození, nebo... Mě to můžeš říct. Prostě neříkej, co to je za čísla, jenom řekni třeba, jako to má souvislost. Tak dáme tam... Nevím. 2 plus 2 rovná se 9. No. Ne, Zida. Počkej, tak něco. Je to třeba, já nevím, ty jo. To bude velmi vidno, takže to ej, dám. Víš, co jsme tam mohli dát? Já vím, co tam dám. Tu dám, tak to. A tu, no. Co tam dáváš za čísla? No, zatím ty nic, teraz můžeš hovoriť, alebo mi to můžeš napísat na Skype. Tak počkej. Já bych som to možná. A nie, to nie. Počkej, já... Tady to někdo vypadlo, co to mám chtěl. Já už vím. Dobré. Počkej. Bude to jakoby dvouřádkový, jo, číslo. V jednom řádku bude jedno číslo, v druhém druhý, jo? Pes mačka. Co? Pes co jsi říkal? Pes wolfas. Ne, tak... Ať jo, napíše na Skype, co to bude za čísla, jo? No veď, já čakám, někoho. Máš to? Mhm. Tak, nevím, já bych dal něco jiné. Počkat. Co jsiš? Nebo, co jsme ještě mohli? Tam toto ne, co mě teďka napadlo, když jsme spolu natočili první díl, že to jsem teďka říkal do videa, to by si mohli snad tam najít. No veď. To ne. To přemýšlím, ty jo. Nebo... Co jsme tam mohli dát? A je to něco s natáčením, protože jakoby, když to má tu souvislost, tak... A co? Třeba... Netuším. Hej, vím. No. No ti napíš. Počkej, dáme to. Dám. Ale prostě nějaký random čísla tam prostě naťukaj, tak ti bude jezdit ruka po klávesnici. Musí tam být iba čísla? No to něco napísat. Nemusí. Říkám třeba tam naťukaj nějaký random číslo, jak ti prostě bude jezdit ruka po klávesnici. Různě dlouhý, různě prostě nějaký číslo, nemusíš to mít nějaký. Toto? Počkej. To je jednoduchý. To se taky můžou najít, ale... No veď... Ale prvý budu muset najít tu cedulku. Až potom si to budu muset najít. No to nebudeme hovorit teraz. Já toto prostě iba chápu. Napíšem, oni si musí najít, co je na té cedulky napísané. Jo. Že to si mají najít a si to najdu. Jasně, chápu. A... No, klidně, tak to můžeš udělat. A... Odkaz... Je pod tvojím videom. Pod videami. Dá se povedať. Jo, a třeba mě napíšou na Skype nebo na e-mail zase.
Takže. Tam nějak naťuke, já se potom půjdu za kameru, než budeme natáčet tu naši cestu, jak se potom půjdu po jakom to dál, jo. Počkej, já to tam napíšu tak pěkně. A nějakou nápovědu dáme, kam to dáváš, někam do podzemí, nebo je to někde snadno Hore na najitelný? střechu. Hore na střechu. Kurňa, to je hodně jednoduchý. No ale k tím co najdu. Já mám to někde jinde. Tak to nechám střeše, dáme jako první je takhle jednoduchý. Je to tam jinde, je tu, ale dám to... tu je takto nahusto. Mohl by som to dát sem, tu, na cedulke to bude. Káč, já zachopu. A to. Tak můžeme to ukončit to video? Hej, už máme začať, já to ještě napíšem. Tak já očkám na tebe. Dobré. Můžem? Takže... Je to vidět ze vzduchu, že jsme vylítli nahoru, aby bylo trošku vidět ten náš areál tady? Můžeme tu například jít. Takto, to vůbec nebude vidno. Tak jo. Počkej, já se malinko vyšším render distance, a ti to vidět víc, teďka mám na 5, tak jsem měl ty lodi. Zkusíme zase těch 8 klasických. Já si tím dám tady to z hlavy. Tak no, můžeme... Poslední díl. Z tohto to. No, ještě bude jeden, ale to už bude jeden. Ale to už asi dneska s tím nevím, že já za chvilku budu muset jít. Tak lidi, jak mi to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za chlinutí, doufáme, že se vám video líbilo, doufáme, že se vám líbila tato série, protože jak to tak vypadá, tak tady to byl poslední stavěcí díl, příští díl už to tady jenom projdeme, něco k tomu ještě povíme, jak si teďka určitě mohli přijmout na konci videa, jak vám tady Zeky něco schová, čili posílejte mi to buď to na Skype nebo na e-mail, obojí vám dám do popisku videa, že stačí se jenom podívat, rozkliknout se, stáhnout si náš save, zase to bude na ulož to, odkaz taky najdete v popisku videa. A prostě stáhnout si to, napsat mi, co tam je a můžete si s námi klidně zahrát. Ach jo, taky do vyhlášky, hodně starý už některý. Tak jo, a my se s váma loučíme, děkujeme za shlídnutí a zase někdy, ahoj, máš tam chybu. Tus.